Vítajte pri sledovaní ďalšej epizódy Octagon magazínu. Dnes sa pozrieme na prípravu dvoch bojovníkov v ťažkej váhe. Alexa Cvernu a kapitána českej rugbyovej reprezentácie Boba Vousa, ktorí sa proti sebe postavia na Octagone 3 v Prahe. Tohle to je môj 11. zápas. Jo. Myslím si, že za rok a půl. Moc se na něj těším, protože 10 už jsem jich měl. Je to 11. takže další etapa, jo, do další desítky. Jo, doufám, že budou vítězný. V mým věku 11 zápasů, za rok a půl. Chlapi, pojďte do toho. To je skvělý. Předtím jsem dělal K1, trénoval jsem Thai box. Ale jako nejvíc mě naplňuje asi to MMA, je to komplexní sport, je to krásný sport, protože je určitý lidi říkají, že je tvrdý, jo, ale já si nemyslím, že je tak hrozně tvrdý, je to jenom prostě trénovat a tím tréninkem získáte jiný nadhled. Netrénoval, tak neví, si myslí, že je strašně tvrdý a přitom je to krásný sport. Dostal jsem se k tomu asi ve 2015. Kdy jsem se o to začal zajímat, trošku jsem něco zkoušel, ale furt to nebylo ono, jsem to viděl na videu, já jsem to zkoušel podle videa, ale když jsem to chtěl zkusit, tak to nešlo prostě, když to není natrénovaný, nemáte u sebe trenéra, tak to prostě nejde a pak jsem skočil do Pro sedmičky, kde trénuje David Vyvážil, skvělý chlap, mě naučil spoustu věcí, poznat to MMA prostě zevnitř a to je super, pro mě to znamená strašně moc. První zápas nebyl o ničem prostě. Vyhrál jsem sice první zápas KO v prvním kole, ve druhém kole, v prvním kole. Stejně to nebylo ono, prostě nebylo to jako MMA, prostě se mi to moc nelíbilo. Druhý zápas jsem prohrál, jo, a pak to se mnou šlo a už jsem se cítil dobře, takže s každým zápasem jsem se cítil líp a posouvalo mě to. Prohra pro mě znamená to, že mě to jenom posune, jo, těma chybama, co jsem udělal, takže už nechci opakovat a prostě je jenom k vítězství. No. S Alexem se známe už nějakých 12 let, začínali jsme spolu s bojovými uměním, mě bylo nějakých 16, takže známe se dlouho a trénujeme spolu teďka poslední rok, vlastně profi, připravujeme se do zápasů. A předtím jsme spolu měli tělocvičnu a to nám nevyšlo, každý jsme šli svojí cestou a teď jsme ty cesty spojili a bojujeme v ringu a pomáhám mu, aby získával tituly a vyhrával. Čeká nás tvrdý zápas se zkušeným borcem, nafízovaný, jde dopředu, nemá takový rány, Alex je silnější, takže už dáváme přípravu dohromady, teďka bylo nějaký zranění. Nemohli jsme jí teďka zápasit, takže jsme se dali dokupy a teďka najíždíme taktiku a vlastně nácviky kickboxerský ve stoje. Alexova silná stránka v poslední době už i docela voko, dostal dobrý voko do sebe a načasování, ale ta jeho brutální síla, to je asi prostě na prvním místě, že jo. Teď jsme skončili trénink s Kubou Jiblem, je to můj trenér na postoj, který mě tohle to trénuje. Je to můj skvělý kamarád. Známe se už delší dobu. Takže spolupráce je taková, že si rozumíme. Takže není to jenom jako trenér, ale je to jako můj kamarád. Takže o všem se radíme. Radíme se o soupeři, pomáháme si. A tak dále. Jo. Teď se soustředíme jenom na jedno. Na Boba. Ahoj, jmenuji se Robert Voves, zápasím pod Raiders MMA tým. Co byla moje motivace? Já jsem 9 let hrál profesionálně rugby, vlastně celý život už od 5 let, ale člověk to furt sledoval v televizi, koukal na to a zajímalo mě to, jaký to je vůbec tam bejt. Během léta jsem trénoval box klasicky jenom kvůli fyzice s Míťou Soukupem, který do mě tlouký techniku. A jednoho dne se mě zeptal Petr Macháček, jestli nechci zkusit MMA, tak jsem řekl, proč ne, protože mi to vždycky zajímalo. Tak jsem začal chodit tam, pak jsem se přestěhoval do centra v Praze, kde jsem měl André Reinders, jeho cvičný nebo tým na Václaváku, takže jsem to měl 5 minut pěšky.
tak jsem chodil tam a jednoho dne Andrej říkal, pojď si zkusit zápas. No a už pro mě osobně bylo vítězství už jenom to se do té klece dostat. Pak ten výsledek samozřejmě byl taky zajímavý, když už jsem tam byl, ale ten prvopočátek toho pro mě bylo vítězství vůbec, že jsem se mohl dostat, že jsem mohl zápasit. Na zápas se těším hodně, protože zápas jsem měl mít už asi před měsícem, ale bohužel díky zranění to nevyšlo, takže teď mám ještě větší motivaci do toho jít, plus ještě nějaký trable v osobním životě, takže ta motivace je opravdu obrovská a chci to všechno, veškerou tu zlost, co se mě nashromáždila, vypustit ten zápas. Ty veškeré negativní vlastně věci, co mě potkaly, tak tam proměním v to, že v tu sílu vypustím prostě sílu a dám do toho všechno. Na dvou zápasech jsem měl manželku, teď už manželku nemám, takže jsem dva zápasy zápasil bez ní. Rodiče, ty samozřejmě tomu netíhnou tolik, nebo ty spíš mají obavu o mě, že tam nebyli, takže jsem zvyklý, že tam nikoho nemám. Chodí akorát kamarádi, co hrajou rugby, nebo to, tak ty mě tam chodí podporovat, což je super, toho si hrozně vážím. Takže co se týče rodiny, vím, že tam nejsou a jsem na to zvyklý. Zrovna v těch těžkých chvílích to byli moji kamarádi, přátelé z týmu, kteří jsou tam za mnou, takže ty vím, že ať se stane cokoliv, zvednu telefon, zavolám a oni jsou schopní ve 3 ráno přijet a prostě mě dostat z nejhoršího. Takže kamarádi, přátelé, rodina samozřejmě, otec, máma, že jo, můj syn, který sice z toho ještě nemá rozum, ale ten je pro mě obrovská motivace, obrovská chuť žít. Tak, teď jdeme do Body Fitness Dream. Jo, jdeme si trošku zacvičit, čeká mě tam trenér, takže jdem na to. Tohle je Ruda, můj trenér na silovku, takže nám dneska ukáže, co se mnou dělá. Alex dává takový ten hlavní záměr do toho, že trénuje hrozně funkčně, jo, což znamená, že jede jak v objem, tak vlastně jede dynamiku, jede silovku, takže tomu dává takový komplexní jako záměr, takže si myslím, že to je úplně ideální. Tak já myslím, že Alex určitě následující zápas vyhraje, protože na to 100% má. Hezky lopně nahoru. Pojď. Teď máme docvičeno, jedeme ke mně domů. Dáme si dobrý oběd. Díky, Rudo. Dík. Myslím si, že by to mohlo probíhat v postoji. Vzhledem k tomu, že mám dlouhé ruce, dlouhou ránu, tak si budu snažit to udržet v postoji, na přímky, kopat, bouchat, jak to půjde. No. Soupeř, samozřejmě mám k němu respekt, určitá pokora, samozřejmě ve sportu je taky zapotřebí, ale strach z něj rozhodně nemám, takže přistupuji do toho jako ke každému jinému zápasu, s vůlí a s odhodláním vyhrát. Možná v těch zápasech v postoji má trošku větší zkušenosti, ale říkám, tady to není zas až tak asi o zkušenostech, jako spíš o tom v těch těžkých váhách. Je to i volaky panči, to znamená, jak tam něco projde, tak s tou váhou je to 90%, že to skončí KO. To je úplně nádherný, když člověk může zápasit před obrovským takovým množstvím diváků, když je to takovýhle obrovský event. Samozřejmě je tam trošku i stres díky tomu, že to je takováhle velká akce, tak aby se prostě předvedl v tom dobrým světle, aby nikdy neudělal nějakou chybu, ale myslím si, že až vstoupí do klece, že to z něj všechno opadne. Stejně v průběhu té přípravy už na ten zápas to z člověka spadne, už si pojede jenom v tom tunelu ten svůj zápas, ale určitě to je pro mě to obrovská čest a obrovská motivace vůbec na takovýmhle eventu působit, takže za mě super, těším se moc. Teď vás chci pozvat ke mně domů, abyste viděli, jak já tady žiju. Dobrý den. Tak, to je moje manželka. Moje manželka Ivana. Jo. Která se tady o mě stará a o celou domácnost, o celý barák. To je moje dcera, 12 letá, takže když s ní někam jdu, tak si myslím, že to je moje jako milenka. Ah!
Člověk si musí vážit všeho, co má. I když to nemá, on to přijde. Když člověk je trošku jako snaživý, tak to přijde. Mně se to nelíbí. Mně se to opravdu nelíbí. Já mu říkám neustále, ať už s tím bouchne a nějak se mu nechce. Jednou ho přivezli na vozejku. Viď? Měl zlomenou ruku. Měl spíš nakopaný nohy a tak, no. No, mě hlavně zajímá, jestli je v pořádku hlava, no. Mozek. To je tím, mě zajímá. V pořádku moje hlava už asi nikdy nebude, když to takhle jako vidím, že furt mě to baví. A jo, slibuju furt jako, že skončím, že už... A, ale když vidím ty boxerky, tak utíkám radši. Utíkám a jdu se zabouchat a prostě jak tam jsem, tak je to prostě, je to můj život. Jsem nervózní spíš, když ho nepustím cvičit, nebo když ho prostě, když mu zakazuju cvičit a tak, to je nervózní. To je spokojený, když ho pouštím. A ono se to musí skloubit, když má rodinu, no. Musí prostě pracovat i na zahradě, manželce se věnovat, dětem se věnovat. No a ono se směje, ale ono to skloubit nejde moc, vi? Práce, viď, kariéra. Táta, když se třeba hádají, tak je strašný nepak, ale on se dokáže nasrat úplně kvůli blbosti třeba. Dobrá pomova, že? Keca, nenasírám se vůbec. Teď už je nasrnej. Podporuju mě, jako někdy mi manželka nadává, ale jako asi to chápe to. A někdy, no. Když má před zápasem, tak má speciální stravu. Je to taková ta dieta, no, včera měl na paprice s knedlíkama, tak mi vynadal. ale je zajímavý, to je paradox, jo. Knedlíky nesní, jo, to jako nadává, že knedlíky nejí, ale pultáce koláče sní, jo. A můj největší teďkon, jako co se je v MMA, bude teďkon tato organizace. Jo, to bude pro mě nejvíc, jo, kde se můžu ukázat to lidem. To bude nejvíc, moc se na to těším. A jsem rád, že si mě vybrali. Kdybych byl mladší, tak bych to měl všechno před sebou a bych nikam nespěchal, ale teďkon už se mi blíží taky už jako to moje, ten konec, takže co nejvíc toho urvat teďkon a pak skončit, jako. Je mi jedno, jestli je to výhra nebo prohra, prostě vzpomínky mi nikdo neveme. Takže já se s váma loučím a uvidíme se na OKTAGONu 3 na Štvanici, kde mě uvidíte zápasit. Těším se. Těžké váhy přináší vždy velké zrušení, jak přímo v kleci, tak samozřejmě mezi diváky. Bob Voves je velmi zajímavou těžkou váhou, která začala hodně pozdě svoji kariéru v MMA. Je to ale rugbysta, je to sportovec tělem i duší a proti němu Alexander Cverna, který nedávno získal titul za svůj zápas na české půdě. Ovšem Voves jej chce vyvést omylu, že rozhodně tak dobrý není. Tihleti dva by neměli v každém případě dojít do druhého kola. Diváci by měli dát círky do očí a rozhodně nemrkat. Rugby je trošku jiný, samozřejmě tohle je víc o technice, jsou to takový šachy sportovní, to MMA, protože tam to není jenom o té hrubé síle, o tom jít někoho rozkopat nebo rozbít, ale je to i o tom přemýšlení trošku. Ono, jsou zápasníci samozřejmě, kteří přemýšlejí víc, jsou i někteří, kteří přemýšlejí míň, ale mě žene asi to, že to je sport, já mám rád sport, mám rád kontaktní sport a prostě je to měření sil, gladiátoři si taky dřív měřili síly, samozřejmě to bylo trošku v jiném kontextu, ale je to prostě měření sil, kdo je lepší a samozřejmě, že bude lepší já, že jo? Uvidíme se na OKTAGON 3 Štvanice. Pau. S Bobem jsme měli zápasit už v Plzni. Jo, tam se to nějak nedohodlo. Dobrá organizace, OKTAGON. Když mi zavolali, rozklouklo se mi srdce. Takže moc se těším. Ať ukážu lidem, co jsem se od té doby, co jsem získal pás, ještě jednou tolik naučil. Nic nenechám náhodě.
Jo, připravím se, Bobe, poslouchej. Připravím se na 180%. Jen chci ukázat, že i v mém věku my chlapi na to máme. I s mladýma zápasy.